Holky, pojďte sem. Eni, Maki. Majo, Rivo. Jsme na Libríně, kam jsme přijeli za tátou. Včera jsme se rozhodli, že pojedeme si zavláčet. Zkusit toho sumce našeho slavného, co jsme ho tam nevyndali. Už jsem ho, jenom jsem ho cítil, jak mi do toho řach v tom proudu. Aj v prdeli. Máme tady se sumcem nevyřízený účty, takže jsme chtěli jít na to vlastně na stejné místo, kde se nám tenkrát ta ryba povedla zapřáhnout. Vzali jsme sebou Káju, já ho znám vlastně od malička. Má takový štěstí začátečníka, protože on kamkoliv to hodí, tak většinou zapřáhne nějakou rybu. Já říkám, kdyby to hodil u Teska pod popelnici, tak tam chytí prostě tandáta. Už se mu to drží docela 2 roky. Rybičky tam plouhala. Táta nám říkal, že má pro nás s Davidem nějaký překvapení, ale nevím, co to za překvapení ještě teda je. Ano, ahoj. Ahoj Kubo, čau, hele, dostal jsi ten GPS bod? Ano, dostal, jestli 13.30 platí, tak tam 13.30 bude. Co mám při blízký? Nic, tom? Nic nebo přivez sebe akorát. Se tady nějak rozházíme a prochytal bych tady celý vlastně úsek, no to je dobrý i tady níž, pak jsem myslel. Tamhle při druhé straně hloubka, že jo? Hlavně tady ten proud, který my potřebujeme. Angel, ty jdeš do podběráku zas? To je tvoje místo, víš, podběrák, fencil. Tak. Chceš, co chceš? Chceš 11 nebo 13 za mě? Já tam napálím 13 svojí okousanou. Tohle je můj Frankenstein okousaný. A tím jsem ho neutrh a mám na něj letošně všechny sumce. Já moc velký sumcař nejsem, nicméně jako každýho malýho kluka mi ta ryba úplně jakoby učarovávala. Ať je velký nebo malý, uděláme vždycky radost, protože ten záběr je takový nepopsatelný. Rána do prutu prostě a cítíte, jak vám tluče najednou ocasem do té šňůry a prostě je to takový silovější přívlač. A za mě lepší, když to chodí jakoby nad. No, oni stejně jako bylo vývoj. My to nechytáme pravidelně, jsme spíš kapraří. Se sumcařinou jako takovou, jakoby opravdovou sumcařinou, myslím si, že ani já, ani Kuba nemáme takové zkušenosti, aby jsme se mohli považovat za sumcaře. Já chytám vlastně na přívlač, používám woblery dvoudílný, odrapaly John Teddy. Tím, jak jsou dvoudílný, tak vlastně klepou o sebe a za mě dělají dobrý vibrace, nevím, prostě mi fungujou. Tak je používám. Sumec je naší největší sladkovodní rybou žijící v našich vodách. Je to de facto skoro slepá ryba. Řídí se jinýma věmama než ostatní ryby. Jednou z hlavních věcí je hmat, postranní čára a Weberovo ústrojí. Sumcovo fousy slouží jakoby hmat sumcovo. Sumec velice dobře reaguje na vibrace ve vodě. Počasí sumcový určitě ideální není, takže chytit prostě sumce si myslím, že bude teď hodně těžký. Ty sumci jsou povětření. Máme s sebou nějaký nástražní ryby, který jsme nachytali. Máme nějaký plotice velký kolem 25 cm, jelce kolem 30. Pozor. Sejdeme. Musíme jiný místo. Pojďený. Pojď, Andy. Andy, pojď. Nemáš místečko, pojď. Tak, je pošel. Hlídej to tu. Právě. Andy. Paráda. Štika. Cílová ryba byl sumec, ale vzala mi to pěkná štika. Chytil jsem to na John Teda 13-kovýho ve Fight Tigeru.
Na to chytám sumce, tohle nevím, jak vyndám teda. Ale musíme ji vyhacknout. Štiku jsem fakt nečekal teda. Voblírku můj milovaný. Se nechytá jednu rybu za druhou. Dáme ji nadechnout drobet ve vodě. A ti tady netrápíme. Děkuju. Jsi hodná. Já se s tebou snažím zacházet a ty mi pocákáš tu mrchu jedno. Krásná. Pěkná palice. No, zase se nám nepovedla cílová ryba. Kájo. Myslím si, že ještě přijde. Má krásný zuby tady, hele. Tady to, když ti veme přes tady ty raťafáky, tak ti to ňafne jak nic. Takový tygr krásný. Má to ostrý ty zoubky. 83. Hm? 83, no. Tak jdem pustit? Yes. No, zážitek jako blázen. Zase. Teď vám přijelo to překvapení, který jsem vás slíbil. Bobou. Tyhle, to je Kuba? To mi poser. Jsem co běc. To jsi dobrý teda. Čau Kubo. Nazdar pánové. Čau. Ahoj. Čau. Jste nás dostali teda. Jako. Čau, ahoj. Čau. Oni do teďka nevěděli, kdo přijede, víš, protože to bylo překvapení. Ale takových let se známe. No. My jsme spolu poprvé v životě budeme na rybách. A co budeme chytat? Plotice, jo? No, domluvili jsme se na sumce. Kluci, to jste na špatný adrese. Rybičky máme nachytaný, takže... Super. Počasí dobrý, si myslím, že jako byla zima. Včera byla zima, dneska se nám oteplilo, takže by to mohlo být dobrý. Nějaký cajk mám sebou. Tak jdeme na to. Tak uvidíme. Hola, mejdlo. Na já tam dám teda baterku a elektromotor do toho vašeho, jo? Tak do té 180 je člověk schopný jako narvat, když jako je extrém fakt i velkou rybu, jo? Třeba jako 2,40. A? Je tam takhle stočený, že vlastně ty seš tam tak trošku navíc, no, ale těsně ponorka, ale jde to. Ale má hrozně, hrozně velkou výhodu. Takový ty místa, kde si myslíš, že ty kopřivy jsou malý, ale nejsou. Tohle je učebnicový místo. Krásný. To je takový... Za mě je tady klid krásný, takže. Ale to je takový to místo, kde ani nic nemusíš chytit a přesto je to hezký. Přesně tak. A tamhle ta vrba dole, jak máš tu malou skálu. Já když jsem chodíval na Berunku na Uhoře, jsem si je vyšlapával. Normálně žádný sonary, ne? Bahně. Prostě jenom sundáš boty a... Hm? Chodili se, říkal čapíkovat vždycky, no, do bahna, když se vypustil rybník. Hm? Co tady ti stačí? Bože. 40 cm důlek a je to rozdíl, no, že jo? No, určitě. Tadyhle hned zatím, jak je ta vrba, je zatáčka, prudka. On se to točí potom dolů. A tam jste byli někdy? Tam jezdím na kapry. Tady je to super, tady jsme schopni pokrýt víceméně skoro až po tu zatáčku. A tamhle až nahoru, veď? Tak to ty suchý stromy nebo vejště. Posadíme, aby hlídal vodáky. Hm? Aby jim zabraňoval proplutí. Prakem. Tak ona kobra s vysušenou 24 stačí. To udělá i díru do lodi. Já se nahodím na kapříka, budu se starat o pejsky a s holkama budeme tady
Hle, a projížděli jste to tady někdy sonarem? Tady v těch místech jo, tady by měla jakoby být hloubka z nějakých 2 metrů, to tu padá a potom pozvolně dolů, jo. Tadyhle byly, co si pamatuju, takový muldy, jakoby náspy nebo naplaveniny. To mění voda každé roky na kasy, podle mě. A tadyhle byla jedna díra při tutom břehu a tále to padalo jakoby víc do hloubky. Jo. A koryto spíš druhý to je straně. Na druhé straně. No, tak tady ty vrby nad tou vodou, to vyloženě si říká. O zavezení. To skála za mě dobrá to. Tak, Titanic máme na vodě. Který zajede tamhle. Vypadá to dobře, jo, Kubo? Největší pecka, že tady nejsou nikde uvázané trhačky. To je jako super. Takových jako úseků není moc. Prostě jak rybáři, bohužel sumcaři, jako nedodržují některé základní pravidla, což znamená taky se po sobě uklidit. No. Což je hrozně důležitý, do těch trhaček se ti zamotávají ptáci a všechno. Tady je takový pupek, vidíš, to krásně jde, takhle to pokračuje do vody, ale tady hned pod tím keřem je jamka do 2,5. Dobrý. Hezký místo, kluci jste vybrali, fakt pěkný. Plán je teď si tady zmapovat, aby jsme věděli, kam máme zavést, kde by se ta ryba mohla ukrývat, nebo kde by mohla žrát. Hledáme kuchyně. Přesně tak. Berunka je nádherná řeka. Hlavně dokáže hloubkově překvapit. Často si lidi myslí, že když je někde skála, že tam je zákonitě hned hloubka. A třeba tamhle ta skála pod ní, naopak, jedno z nejmělčích míst, protože ta skála vede plynule do vody a to koryto je naopak až v druhé polovině. Tady jsme kousek od břehu, je tu 160. Navíc je to tu paráda, protože někde jsou kamenné výběžky, někde jsou naopak podemletý břehy. Tisíce míst, kde by se tu ty slunci mohly schovávat. Ono je to totiž tak, že když ty slunci jsou v ráži, tak prostě jedou. A u to jedou u levýho břehu, u pravýho břehu středem vody a hledají potravu a je to jenom o štěstí, jestli prostě sebere rybu mezáčku nebo záčkem a jestli ji sebere za 10 metrů, co vyjede, nebo za 500 metrů, ale ten sumec je schopný projet kilometry. No, pak jsou samozřejmě dny, kterých je víc, kdy to moc nejde a pak ten výběr správného místa je absolutně zásadní. Fakt dobrý flek. Ve světu zarazil sediment. A když udělám takhle 3 pádla dopředu, tak to spadne na 2 metry. To je největší hrana, co tu je. Teď to padá. 190 a tady 100% dáme jeden klacek. Na 5:30 ještě budou jezdit nějaký vodáci. Vše začneme zavážet, aby jsme to do 7 měli a byl klid na vodě. Krásné místo, Davide, jste vybrali. Fakt obrovský, jako nádherný kus přírody.
To je vláčák Kubo? Je to prut, který fakt dokáže jako smysl. Vem to. Utáhni to úplně jako. Když se podíváš, je slabší než malíček, jo? No jasně, to. Tady to vidíš. Právě mi to zaujalo. To je dobrý, no. Klidně to utáhni ještě víc. Ještě? No jasně. Ty vada. To je fakt nesmysl, ty vole. To je dobrý, no. No. Lidi, když ukazují sumčák, tak ti to jenom ohnou, že? No jasně. Ale to není ten výpady fór. Toho... Prostě... Výpady toho... Tohle, že jo? Tohle prostě dělá ten sumec. A to dělá ocasem, víš? Jakoby, že pleská do té šňůry. No a ještě, když ti velká rána dá na toho, tak... Proto je to... Takže já třeba... Špička lítá o život. Sice je to prut, který je jako na vertikál. Ale tak dá se to použít na malou řeku jako... Přesně tak. Samozřejmě, když budeš zavážet tam někde. Je tam dlouhá brzda, viď? Koukám jo. Pěkně. Tak to má 20 kg, 5000. Vidíš, tady jsem to měl na tráčce, ne? A napevno jenom to vážeš takhle. Jo, tak, ale samozřejmě takhle. Improvizace. Teorie praví naváze to jinak, ale občas pospícháš. Improvizace, no. Jo. Všimnul jsem si, Kubo, že používáš poměrně malý háky. Máš je určitě nestandardně vyhlý, jak na to koukám. Jo, jo. A pícháš rybu na řece jak? Za přední hák? Ale tuhle tu montáž, když jsem historicky udělal a následně začal používat, tak mě jako na fakt prochytávaných vodách přinášela jako neskutečný úspěchy. Dneska ji používá hodně lidí, ale má dvě hlavní výhody. Za A. Té rybě způsobuje minimální zranění. Mě prostě vadilo to, že kolik spotřebujeme nástražních rybek. A víš, jak to je, tak když často berou sumci, tak je nemůžeš nachytat. Takže tehle ten přední háček píchneš do tlamky. A v podstatě ho píchneš tak, jak kdyby si na ten háček chytil. A tehle ten hák je vepředu, což znamená, že po skončení chytání jí sundáš záčku, dáš jí do řízkovnice a můžeš jí použít druhý den. Nebo jí i pustit. Ta ryba to úplně v pohodě přežije. A druhá obrovská výhoda, že když si veme, že tohle je ryba, tak většina sumcařů je dávala prostě do řitní, do hřbetu, někam do prsní, do tlamy, takže ta ryba je omlácená železem, hákama. Takže ten zkušený sumec, když mu ta ryba neutíká, protože je samozřejmě přivázaná, tak si počká, nebude jí honit. A jenom jak zase spadne k němu, tak ty vousy dá takhle dopředu, trefí hák a naschledanou. Když jí máš takhle v tlamě, tak celá ta ryba je bez železa. Takže ten sumec, i když jí objede tím vousem, tak máš mnohem větší šanci, že prostě ty háky netrefí, protože jsou před rybou. A díky tomu taky tu rybu bere poctivějiš. Jo, takže fakt jednoduchá montáž, ale velmi úspěšná. Dílka toho návazce je závislá od hloubky, kde chytáš, nebo... Ale od hloubky, kde chytáš, samozřejmě taky od síly proudu, že? Kdyby ta řeka prostě tekla víc a byla hlubší, tak ten návazec bude delší. Já radši používám delší návazce, obzvlášť na řece, ale tady, když budeme chytat prostě na, řeknu, 2 metrech, tak lehce přes metr ten návazec. Záleží taky samozřejmě na rybě, se kterou chytáš. Některá ryba ráda tlačí do dna, některá víc jako do sloupce, ale takhle na těch 2 metrech, 1,10 m, 1,20 m návazec, nic neskazíš, ale zrovna tak můžeš dát klidně 2 metry. Jo. Pak musíš počítat s tím, že ti ta ryba vyjede třeba ale i k hladině. Nesmíš pak přehnat velikost podvodní splávku. No. Ryby tu nějaký? Evidentně. Přišli se podívat. Kroužek v obrtlíku určitě kvůli ztrácení vibrací, jak jsem slyšel už. Přesně tak, máš vlastně ty šňůry hučí jak blázen, že jo? Hlavně prostě ve větru. Prout, nebo vítr. No, vítr, prout, to jsou vlastně úhlavní naši nepřátelé. U běžných ryb to není tak velký problém, že sumec má Weberovou ústrojí.
kterým zachytává vibrace mnohem líp ještě než po straně čárou ostatní druhy ryb. Takže ta šňůra jak hučí, tak záleží, jaký taky natáhneš vodou. Jo? Když to táháš kolmo nebo napříč, to je rozdíl, ale v kruhu se ti ztrácí veškerý vibrace. Takže jeden obratlík jde k návazci, jeden obratlík jde k prutu a tady máš třetí, který je buď to menší nebo stejně velký, který jde na trhačku, k větvi, k bojce, ke stromu, ke keři, ke kamenu na dni. Takže to je důležitá součást. Tři, jedna. Můžeš pak. Já si to dám. Super, super. Dvakrát písknutí povolit, jednou utáhnout. To je vončo, viď? Ryby je rizmus. Tak, pěkně do víčka a jedeme na chýru. Zatím jsem tam ještě nebyl na chýře. Já ho měl jednou za spodní pisk skrz naskrz. Největší sranda, že ty doktoři nejsou ani překvapený, jako, že tam přijedeš s hákem v ruce. Říkal, jo, to už jste třetí tenhle týden. Dal jsem ho jen tak 30 pod hladinu. A tam řádil, tam je takový výklenek, trošku se tam točí prout. Tam mi jako něco mohlo přijít. Chytáme v krásném prostředí, máme zavezeno na sumce s klukama, Jarda má na kapra a třeba něco chytíme. Pohoda u vody. Jarda mi zavolal a říká, hele, já bych chtěla, aby jsme prostě vyrazili spolu na sumce a aby jsme byli překvapení trošku pro kluky, že kluci taky chtějí okoukat, jak prostě se chytají sumci, že by je to možná do budoucna zajímalo. Já vím, že Kuba i David jsou nadšený vláčkaři a že mají prostě rádi i velký ryby, mají nachytaný krásný ryby. No, tak jsem si řekl, jo, tak proč ne? Tak vyrazíme spolu na ryby a bude to na pohodu a když budu moc nějakou informaci předat, tak proč ne? Jedno písknutí dopnutí, dvě písknutí povolení. To je taky fajn, protože pak jste někde na rybách a přes celou řeku nebo přehradu slyšíte dopínej. Proč jo? Člověk není u té vody sám. Tak. Kubo, mají to tam. Můj táta pochází od Berounky z Roztok a já jsem vlastně vyrůstal na dvou místech. Vyrůstal jsem na Orlíku a druhou část dětství jsem strávil na Klíčavě nad Berounkou na přehradě. Takže Berounka je moje srdeční záležitost a je to nádherný kus české krajiny a pořád jsou tu kouty, které jsou nezničený. Vlastně musím říct, že i díky kaprařině se trošičku na tady ty řeky zapomnělo, že každý se tlačí na to velký Labe a na přehrady a na písáky a tady ty menší toky jsou opomíjený a já jsem vlastně trošku rád, že pořád máme tyhle ty místa, kam se člověk může uchýlit a aspoň na pár hodin v životě si připadá, že je ztracený, jak v české Amazonii.
Chytání sumců je pro mě strašně magická věc, velmi osobní. Sumec je největší sladkovodní ryba nejenom České republiky, ale i v Evropě. Je spoustu způsobů, jak chytáme sumce. Dneska chytáme sumce na trhačky, jak od hladiny za sloupce, tak i ode dna. Trhačka, trhací vlasec, který přivazujeme buď ke stromu, k větvi, k bojce, k vidličce nebo ke kameni, které je u dna. A spolíháme na to, že sumec aktivně loví, bude aktivně vyhledávat kořist, kterou jsme mu my připravili. Kluci nachytali parádní plotice a jelce, máme skvělé ryby, no uvidíme, jak se sumcům bude chtít. Tak to vypadá na prvního pouska. Mimiánek, ale přece jenom záběr. Dlouho jsem nepodbíral sumce do podběráku, teda musím říct. To je krásný, tlusťoučkej. Jo. Prdělka. Fousek. Mám strach, aby mi nevyklouzl ruku. Pěkný je. Jo, krásný. Ryba splněna. Jo. Hele, sumec. Na velikost se nikdo ptát nebude. No jasný. Ale nádherný je stavěný, ne? Kupík. Jo, krásný. Pěkný je. Krásný, jo. Počkej, jak je se to dělá? Před peškou. Rovných 180. Nádherný. No, to jsou ty malí sumci. Kluci, tak gratuluju k přemožení berounského strašného holigrona. Tak si šáhni taky na sliz, pojď. Dobrý, kluci. Díky. No, mám radost. To jsme viděli fousáčka. Natočíš si, jak volám mou manželce, jestli mě tady nechá? To je ten náhled. Co? Ten pohled. Nebo ji musíš vytočit tak, aby ti řekla, víš co, tak si tam klidně zůstaň. Ona to neřekne. A mám tam tchýni, tak ono to bude nejlepší. Tchýni a uzený, nejlepší je studený. V noci se nám nepovedlo skoro jako udělat pořádně záběr, jeden sumeček nám to nedobral, někdy kolem 9. hodiny a pak těsně před půlnocí byl docela krásný záběr, úplně učebnicový, úplně začal vibrovat, viděl jsem, jak se začal pokládat a Kuba běžel zasek a už jsem úplně ten adrenalin ve mně začal pumpovat, začal jsem se třást, říkám, je tam ryba, konečně ryba. On měl, já nevím, kolem metru, viď, Kuba asi.
No, měl kolem metru, když budeme mít trošku fantazii. Ne, ale krásný sumetr. Krásný. Z takovýhle řeky se počítá všechno. Ale noc byla studená. No. Mění se počasí, dneska se zase změnilo počasí, padá to na déšť. Teď se jdeme podívat na nějaký nový místo, jestli se budeme stěhovat nebo ne. Jak se říká, změna místa, ryba jistá. Nebo jistý průser. No, nebo průser. Tady je vidět, že to víc teče už, no. Ten prout je větší. Taky mělčí, no. Je ta šňůra mokrá, tak je těžší. Tak pak je vždycky důležitý do toho trochu brnknout. Ono se vysuší a rychleji se zvedá. Tohle jsme zkusili dát úplně k hladině. Sumec nemá problém lovit úplně u hladiny. Samozřejmě zvlášť, když ho tam takhle ryba bude dráždit. Když je chladná noc, nemusí to být dobrý, ale zabírá to. Spíš na ty menší ryby, teda musím říct. Ale tady nejsme na žádných úplně neskutečných rybách. Budeme rádi za jakoukoliv. Ta hladinovka funguje dobře. Tam ryba. Tam ryba. Nebo to zvládneme sem. Uvidíme, není to velká ryba, ale je tam ryba. Teoreticky by to ještě mohla být i štika, no? Uvidíme. Ale je to štika obecně. Krásný záběr. Ty brďo. Kamaráde, se ti vyskyčilo až dobře. Zasadky nenavalí tím hákem, jo? Víš on? Super. Dobrý. Krásné. Cílová ryba to není, ale naštvaný nebudeme. Ne, určitě. Kolik? 5,7 jde? By mohla mít, no. Co? Taková výhranější, než jsem měl já. Krásná štika. Krásná štika. Pecka. No hele, berounka, vidíš, jak dokáže překvapit, ne? Štičí ráj. Jo, jo, jo. Bože, tu nejsou. Krásně záběr zasvětla. Pěkně, pěkně se to přihlo, viď? Jo. Pěkná. Tak já to zavezu znovu a třeba tentokrát sumec. Tak se to začalo přijít, já jsem se to sumec.
No, tak tě pěkně vzala. Pěkně tě vzala. Dobře. Máme pomáčku. No. Máme říká u krvavé ruky. Místo je krásný. Hrozně se mi to tu líbí. Je to fakt panenská příroda. Samozřejmě trošku mě znervozňuje to množství i těch štěk na rovinu, protože tam, kde je víc sumců, tak ty štěky dost jako zregulujou. Jsme hodně vysoko. Já jsem to nikdy nechytal, takže nedokážu odhadnout tu populaci sumců. Ale jsem si jistý, že tady jako není hodně, protože kdyby tu těch větších sumců bylo dost, tak ty štěky pozabijí. Ale snad to nějaký bude. Takže to bude to super nebo totální provar. Bobr mi ukous větev, o kterou jsme měli zavezeno. Má představa vodáků vypadá trošku jinak. No. Podle mě to nejhezčí kámen, který jsem kdy dostal. Slyšeli jste tu ránu? No.